Díky, děcka. Přichází další spolužák. A tím je Jaroslav Brhovský. Ahoj. Čau. Jaroslav Brhovský je z Točníku. Ahoj. Tady málem zabil. Ano. Ahoj. Ahoj, ahoj. Jarda asi dělal ve škole nástěnkáře, vej, na základce, no, vej. Jo, trošku. To je to? To já vím, že to je tetování. Čertík takový. Čertík. Máš ještě něco? Ne, jenom tohle. Já jsem podám na to čertíka. Já mám taky, já mám takový jenom malý. Ukázat bys to nechtěl. Já si nemůžu sundat kalhoty, takže to... Škoda. Takže jeho čertíka dneska neuvidíme. Zaplať pánu. Vyber si nějakou spolužáka, který ti na té cestě pomůže. A tak já jsem mu tady Štěpána. Štěpán. No to zpraví. Ahoj. A my to jenom odstartujeme, takže... Odstartujeme to normálně, jo? Ne, pomalu normálně. Takže jdeme hrát! Bylo nejhezčí, co jsem od tebe kdy viděl. Nejhezčí. Máš ty pohyb, to bylo fakt hezký. Co by se doporučoval Jardovi, aby se vybral? Druhá třída zdravověda. Zdravověda, cizí jazyk. Vypadá zajímavě, tak já ho poslechnu, zkusíme to. Dobře, druhá třída zdravověda. Kterým českým výrazem začínajícím na Z se v medicíně označuje oční panenka? No. Štěpán už to má? Chytrý kluk takovej docela. Ale já bych to taky možná věděl, tak zkusím zornice a... Co napsal Štěpán? Je to správně! 5000 korun. Dobře? Už to je výsledek. Něco navrhuje Štěpána, že by Jarda měl dát? Kouká na tebe, jak na svatý obrázek, tak No vypadá. co umíš? Tak cizí jazyky, no. No tak zkusíme. Cizí jazyky teda. Třetí třída, cizí jazyky. Jak se nazývá umělý jazyk vytvořený v 19. století Ludwikem Zamenhofem? No. Jak se nazývá? Jazyk vytvořený v Já znám teda jenom jeden, no. Ludwig Zamenhofen. Já taky, vepřovej z hosticí. A to tam by nebyl špatný. Byl to podivín ten. Byl, no, ono se to moc nepoužívá, že jo. Se to asi neujalo. A ty už to víš? Já myslím, že se to jmenovalo Zamenhofen. No tak teď je to na mě. Jako jestli teda... Celá ta soutěž je na tobě. Furt je to na to. To je pravda. Ten jazyk, jak jsi to říkal, ten jazyk? Já bych to zkusil Esperanto. A to nebudu zdržovat. Je to Esperanto. Jarda má 10 000. Štěpáne, díky. Chytrýho kluka mi vyženete a... Co ani nepotřeboval. To nevadí, ale byl dobrý. Dva taháky na povědu. Dobrý. Tak já jsem mu Zuzanu. Dobře. Jarda si bere Zuzanu. Ahoj. Hodně štěstí nová léta. Ahoj, Zuzanko. Jak se ti líbí tvůj nový spolužák? Jo, dobrý. Je trošku starý už. Asi mu chutná ve školní jídelně, viď? Co? Ale tak já bych zkusil to náboženství, to je taková otázka. No, potěš pánbu, první třída náboženství. Za kolik dní podle Bible stvořil Bůh svět, započítáme-li i poslední den, kdy odpočíval? Já si myslím, že to Bůh ještě furt nemá hotový teda. Já si myslím zase, že on to šlotový má, ale vyprdnul se na nás. No takhle. A se to nebudeme natahovat, tak 7, ne? Nebudem to natahovat. Co napsala Zuzana, nebudem to natahovat. Správně, 7.
25 000. Pardon, 15, já jsem přeskočil. Ještě nemám. Teď až 25 otázka. Tamhle jsou ty otázky, tamhle na té tabule, tamhle jsou Ale to prachy. tam je to takový Tam zajímavější. jsou prachy, tady jsou otázky. Tak dobře, tak češtinu. První třída český jazyk. Kolik slabik má slovo ohleduplný? Jardo. Jo. No, dobrý. Já jenom pro tvůj klid. Zuzanka už to má. Pať, to normálně spočítala. No tak já si nebudu brát nápojedu 5. 5. Co má Zuzka? Je to správně. Už musíš prostě si sednout na to svoje místo. To je hrozná sranda, že jsme prdý holky, dístřej. Tak já ti děkuji. Já jsem mu Pepíka. Pepíka. Pak mi zbydou holky, ty vypadají chytřejší. Ahoj. Ahoj. Takže teď bude soutěžit Jarda s Pepikem. Je to otázka za 50 000 korun. Když dobře odpovíš, buď ty, nebo Pepa. No doufejme, že Pepa to máš umí. 50 000 korun a ty už ti zůstanou. Společnost. Tak já zkusím, když Pepa říká společnost, tak o tom něco ví, tak zkusíme tu společnost. Čtvrtá třída společnost. Na které datum připadá Den učitelů? Jsi Jardo nikdy neslavil Den učitelů? Ne, tak to jsem vedle jak tadyhle. Jsme ho slavili vždycky bouchacíma kuličkama ve třídě. Tak. Vypouštěli jsme jim gumy u aut. Zapalovali jsme třídní knihy. Ale tak to my jsme jim taky dělali takové věci, ale kdy jeden učitelů, to teda nevím. No zkusíme Pepovi věřit, dáme opiš. Zamkni to, prosím. Já se vyrazím podívat tady mezi naše šprty. Uděláme jakou malou sondu. Člověče, děti to mají. Tak jsou Ty chytrý, děti vědí, jsou chytrý. kdy mají svátek jejich učitelé. Jejich Lidé. milá. No, já už žádný nemám, tak to nevím. Učitelé? No, Ty jsi neměl nikdy žádný učitele, ty jsi ale samou. měl, ale tak jsem to s nima nějak Vzpomeneš si na nějaký jméno svého učitele. Základní školy, koho jsi měl rád, nebo naopak, koho jsi nenáviděl. Měl jsem rád, no, tak když jsme třídní, tak Janáková se jmenovala. Janáková, zdravíme. Janákovou. Moc jsem jí rád neměl, ale nakonec... Tak neměl vás rád, Janáková. To ráda určitě slyší, paní učitelka. paní učitelka, Janáková. jistě. Tehdy ještě soudružka. Já myslím, že už ani neučí. A jestli učí, myslím, že od zítřka už učit nebude, protože už... Ale tak ona byla na matematiku, tak byla taková přísná, že jo? Možná ty přísní nás něco naučili, no. Třeba takový ty... A právě proto je nemáme rádi. Asi. Přesně, no nás učí, ho nenávidíme. Ono to vždycky tak bývá, že jo? Máme nápovědu? Opiš. No, To datum je 28. březen, jenom vím, že mě Jeden nebudeš učení. mít rád, ale teď tě něco naučím. to je dobře. Člověk se učí až do konce života. Ten den se roku 1592 narodil Jan Amos Komenský. Takže jestli má Pepa napsáno 28. březen, tak máš 50 000 korun a ty už ti zůstanou. Takže ukaž, Pepo. Jo! Jeden tahák ukáž, záchrana SOS a už máš 50 000. Čili jestli si toho Pepu vybral. No, Pepa byl dobrý. Pepa byl výborný, ano. Pepa bude dobrý ještě jednou teďko, že? Zeměpis. Pepa chce zeměpis. Matematiku. Tak dáme tu matiku. Jistě, ať si učitelka užije. Už jsem jí neměl rád, tak Druhá třída matematika. Jak se při sčítání odborně nazývají čísla, jež mají být sečtená? Pepa bude opravdu asi dobrý, protože Pepa už to má.
Samozřejmě dá se použít nápověda, je to otázka z druhé třídy, z matematiky, kterou si říkal, že tě, ta paní učitelka, jak se jmenovala, Janáková? Janáková mi to je, Naučila. no, asi špatně. Naučila špatně. Asi špatně. Byla přísná, chtěla to prostě do Januška dostat všecko, aby byl chytrý, že když půjde někdy do soutěže, aby jí neudělal ostudu, a to se jí nepovedlo. To teda, to zanedbala nějak teda. Já myslím, že to s tím Pepou asi budu muset zkusit ještě jednou. Jestli se to dozvědí rodiče, budeš mít pěkný průser. Je tam nápověda ukaž. Tak, Takže nápověda já ukaž. zkusíme to a Pepu ukaž, no. Podíváme co se. to napsal. Jo. Jo, úplně. Ukážeme? Sčítance. Takže teď už nás čeká jenom, No tak mě to napadlo, ale jestli připadá je mi to takový správně, blbý, nebo to ale- není správně, můžeš samozřejmě s odpovědí Pepy souhlasit. Je to 11letý kluk, který nemusí vědět všecko. To je pravda. Tak nějak intuitivně, jako bych si říkal, že sčítance to je od... Může to být, čísla jež mají být sečtena, může být účtenka třeba. Ne, To ne, ale přijde mi ten název takový blbej, že No, jo. určitě to je od čtení, že jo, sčítance. Ale budu Pepovi To jsou věřit. slova vlastně, když Pepo, se dají budu písmena, Pepo- zase jak to jsou sčítance, protože se čtou a jsou za sebou. Ono to slovo je takový, vypadá divně. Mě to napadlo, no, ale nechtěl jsem toto říct. Já budu věřit Pepovi, že to ví. Dobře, takže ty, Okérovaný Fér Ferrari, bude. bude důvěřivej. No, tak hold, jsou ty děti asi chytřejší. Ne, asi. No, asi určitě, no, to je pravda, to máš pravdu. jsi takhle důvěřivý opravdu, aby člověk neřekl, půjčil bys mi 30 000, já ti je vrátím, tak důvěřuj mi, ještě- jedeme na důvěru, nebudeme nic sepisovat. No ale když vyhraju 1 milion, tak ti půjčím. Super, takže se zase nepůjčím. Sčítance. No. Jo. Sčítance, ty s ním souhlasíš? Sčítance jsou správně! Máš zlatý kluk, já ti musím poděkovat. Mi pomohl, děkuji ti. Sčítance jsou správně. Pepa ti vyhrál 100 000, jdi si sednout. Udělal si, myslím, pro důvěřivýho pána dost a dost. Já myslím, že Pepa mi teda hodně pomohl. 100 000. Vyber si... Já jsem mu Teresku, ta je taková Dobře. aktivní, se tam hlásí pořád. Ahoj. Ostatní vědy. No tak zkusíme ty ostatní vědy, když nějak mi teda nic neříká, co by to mohlo být. Třetí třída, ostatní vědy. Kolik metrických centů je 5,5 tuny? No, Kolik metrických centů je 5,5 tuny? jo, já to vidím. Kolik metrických centů je 5,5 tuny? Tereska má napsáno. To ono už má napsáno. Ano, ona už má napsáno. Já to ještě kolik nespočítal. metrických centů je 5,5 tuny. Kolik metrických centů je 5,5 Tak tuny? já bych zkusil 1 tuna, to je 10 centů. To je jedno, kolik metrických Tak centů je... 55 centů. Metrických centů je 5,5 tuny. 55. 55. A víte co? Podíváme se, jak to mají děti. Já myslím, že to mají správně. 55, 55, To dobrý. 55, 55. Dobrý by to bylo, kdybyste to měli všichni dobře, můžete to mít taky všichni špatně. No tak to snad. Ale Tereska to má dobře. A já? Podíváme se. Jo! Dobrý. Já to máš 200 000 a pořád tam je ještě ta záchranná brzda. 300 000 otázka. Část tou historii, to je takový všelijaký. Já ještě můžeš samozřejmě se pát na otázku, nemusíš odpovídat, můžeš kdykoliv skončit a odníst si 200 000, ale přeci jsi důvěřivý, nedůvěřuj mi, jsi chytrý, hraj dál. Že jo? Proto jsem sem přišel ostatně. Historie. Tak dáme asi tu historii teda, no. Už Dobře. se ty děti k ní tak hlásej. Čtvrtá třída, historie.
pro kterého našeho panovníka byla v roce 1212 vydána listina potvrzující dědičnost královského titulu? Tak co, Jardo, jak se máš? A jo, Jde to, vy. 1212, to jsem tam byl, zrovna, ať jsem mu to dával. Ty jsi mu to dával, nebyl jsi tam náhodou o rok dřív třeba. Jak myslíš? Tereska už to má. Čau, Míšo, jak se máš? Jo, já to mám dobrý, Jarda má nějaký problém. Problém, co furt děláš teďko? A já chodím do takový soutěže. Jo? No. Ty lidi tam chodí? Ne. Ne, chodí vůbec ne, jo? Kde je tohle? To je nějaký tvůj příbuzný? On to tady opravuje celý. Jo, to opraváš, aha. Teď se mu to zaseklo. Teď se mu to hryzlo celý. Mě by zajímalo, kdybyste to mohl rychle spravit, Jardo, aby jsme mohli pokračovat. Jardo. Že bychom teda to zkusili bez těch dětí, tak Přemysl Takar první. Správná odpověď je Přemysl Otakar. A teď jestli souhlasí ta číslovka. Ukážeme si, co napsala Tereska. Je to správně! To dobrý. Teresko, jdi se mnou. Jardo, to je dobrý, ale. Co? Jsem ani netušil, že se dostanu tak To daleko. jsme nikdo netušili. Že jo? Musím říct, že jsme to netušili, jak jsme tě poprvé viděli. Člověk si řekne takový blbec a 300 000, že jo? Takový blbec, on má kliku. Jsem měl kliku na ty dětičky. Vybral jsem si dobře dětičky. Můžeš, Jardo, klidně jako Ale zkusíme to ještě o kousek. Ostatně mám tady ještě jednu nápovědu, tadyhle Karolínku jsem nevybral. No. A ještě to SOS třeba mi zachrání. Tak, A když ne, a když ne, Tak tak jsme se zmýlili. 50 a je to špatný, no. no, ale samozřejmě můžeš skončit a vzít si 30 Tak 000, jasně, stačí se ale jenom já podívat. myslím, že se koukneme ještě. Koukneme. Takže Karolínku si vememe. Karolínka jde. Jasný. Ahoj. ahoj. Ahoj, Karolínko. Karolínka je tady poprvé dneska a zrovna se dalo říct, že jdeš z Jardou až do finále. Co? Máš nervy? Máš nervy, Karolíno, teďka? No. Nemáš, vej, to jsou jeho prachy, to je jasný. Se nedával kvůli cizím prachům, kdybych to měl dělat, jak mám furt od naštvání plnou pusu opadu. Je tam 5. třída četba, 5. třída zeměpis světa. Co ty, Karolíno, máš radši? Četba. Že má ráda četbu. Četba. Vybíral, až sebral. A oni furt říkají čerba, ale já zkusím ten zeměpis. 5. třída Přece zeměpis jenom. světa. Uveďte názvy všech států, na jejichž hranicích se rozkládá Bodamské jezero. To Bodamské jezero, co můžeš se na to vybodnout? Já vím, no. Bodám na to. No to tak ten název to i tomu tak napovídá, že jo? Tak jestli můžeš vlastně zahrát takovou ruletu o těch 400 000, že prostě to tam zkusíš jen tak švihnout. A tak oni by můžou ty dětičky ještě furt zachránit nějak, že jo? Můžou, a taky nemusí. Kdyby náhodou. Jestli holka bude na tom jako ty teďka zrovna s touhle Že otázkou, jo, viď? taky nemusí. tak jsme v pět. Ale pozor, Zdá se, Karolínka že- zavřela, zdá ale se, ovšem že- samozřejmě nemusí to mít dobře. Může, nemusí. No, jasný. To záleží. Jsou to tvoje peníze, ty si Jardo. musíš rozhodnout. ty víš, kde je Bodamské jezero? A tak něco mi to říká. Jo. A co ti to říká jako? Možná je to takový jezero. Jo, říká ti to, Jardo, zmáčni tady domů. Ne, ale říká, Jardo, zkus to ještě, ne? Jo, říká ti Bodamské jezero, Jardo, zkus to ještě? Bodamský jezero, no. Tak jestli jo, tak vyjmenuj názvy všech států, které jsou kolem Bodamského jezera. Švýcarsko, Německo a Rakousko asi. Je tam. Řekl Švýcarsko? Švýcarsko, čo? No. Jo, Švýcarsko tam je? Švýcarsko. No, podíváme se, jak to máme jednodušší, podíváme se, co má třída. Co ty děti napsaly?
Švýcarsko, Německo, Rakousko, Švýcarsko, Německo, Rakousko, Německo, Belgie, Rumunsko. Hezky, Zuzka. Hezky, Zuzana. Zuzano, fuj teda. Takže by to šlo. To jezero jde. dobrý. To jezero jde z Německa podle Zuzky, přes Belgii a pak to zatopí. Rakušany, Maďary, Bulhary, všichni jsou ve vodě, mají šnorchl a takhle tam žijou. Já myslím, že Zuzana už to vidí, jak to bude za těch 100 let, že jo? Při tom oteplování. Takže Švýcarsko si řek, Německo si řek, Rakousko taky správně! Jo. Je to dobrý. Já jsem zase v nervech. Já jsem spokojený. Já jsem zase v nervech. Je tam otázka za... Zvoní. Utíkejte, děti, utíkejte. Končí hodina. Končí hodina. Jardo. Tady pojď s náma. Myslel, že jdu do družiny. Ale pojď s náma, žádný, ty by se dodružili, furt chodil někam. S náma se sborem. Tebe čeká otázka za 500 000. A to až příště. Naschle. Jardo. Dobrý večer. Vítejte u rodinné zábavné show. Jsi chytřejší než páťák. Chceme zjistit, jestli jsou dospělí chytřejší než žáci pátých tříd. Hrajeme o 1 000 000 korun. Vy doma můžete hrát o 50 000 a my vám řekneme, co se tady všechno stalo. Vedle mě vidíte Jardu. Já jenom, že bych tě zase nějak tak doprovodil hudebně, nebo já už No co umíš? na nohy umím. Dobře, zkus mě doprovodit nohama. Takže, Jardu už jsem vám představil. Jarda má nahráno 400, zbývá mu otázka za 500, pak ta milionová. Má ještě k dispozici Karolínu, která minule mu pomáhala, zbývá ještě jedna nápověda. Karolíno, pojď sem, ty, dobrý, pojď, já ještě jsem neskončil. Netleskejte, je to zbytečné. Tak, Karolína už je tady, takže pojďme si to ještě jednou připomenout. Máme tady Jardu. Máme tady Jardu, Jarda má 400, má ještě Karolínu, ještě má záchranu. Jardovi zbývá otázka, kterou si musí vybrat, a ta je... Pojď ještě jednou. Jardu, máme tady Jardu, vyhrál 400 000, má Karolínu a zbývá mu otázka četba. Jardo, asi si ji budeš muset vybrat, nestepuj tady do... Pozor, Jardo. Můžeme odstartovat hru. Jdeme hrát! Jardo. Tak holt se na to podíváme, co to bude. Pátá třída, četba. Uveďte celé jméno autora romaneta Newtonův mozek. To je konec. Jo? Vůbec nevím. 500 000, Jardo. To je pěkný peníze, no, ale Newtonův mozek, ten je těžší asi. Než Jardův mozek určitě. Tutově. Jardův mozek. Jardův mozek je mimo. Jardův mozek vůbec neví, kdo to napsal. Ne, můžeš samozřejmě. Mohl bych se spolehnout na to, že to Karolína bude vědět teda, že jo? No. No, Karolína ještě. Ale
Já mám takový pocit, že to asi taky nebude vidět. Newtonův mozek, to mi vůbec nic neříká, jsem nikdy nečet. To můžeš, Typovačka, jo. To si myslím jako... samozřejmě nemusíš ještě odpovídat, můžeš to vzdát a odnést si potupný 400 000. Já myslím, že to jsou slušný prachy, ne? To jsou určitě slušný prachy. To když tě vybojou děti třeba, že? Tak dětem musím poděkovat, jako bojovali statečně. I ty dva kluci, co to uvádí, by si něco zasloužili. Tak to je jasný, kdyby byl milion, tak možná bychom to rozšoupli, že jo? Tak kdyby- Tak pojď to zkusit o 500. A když já nevím, ten Newtonův mozek, tak to je, No. vůbec nemám tuchu, kdo by to mohl napsat. Nikdy jsem to tak- neslyšel. To číslo Já jsem- myslím, že to skončí. Ty jsi sem přijel jenom proto, abys to celý skončil. Já myslím, že jo, tak já vůbec nevím, kdo to napsal. Asi to Karolína ví, tak to bych jako... Kdyby to bylo babička, tak tomu bych věřil, ale Newtonův mozek... Já myslím, že to skončíme. Končíme to. Dobře. Jarda se rozhodl. Karolina, jdi si sednout. Chceš znát správnou odpověď? Jo, by mě zajímalo docela. Jakub Arbes. No jo, tak to jsem vůbec nevěděl.